Vítejte dámy a pánové u dalšího Let's Play Sumotori a Adrian Fu. A teďkon mám tady ten slíbený house, domov, tak jdem na to. Teď jsem na jináčím místě. Nejsem. Sakryš, motherfucker. A tady v té mapce. Hej, jsem třetí. Hej, já jsem to zboural. A ty jsi poslední. Jenom stránku jsem, jenom stranu a předtím to spadlo celý, když jsme to hráli pokud. Jdem na to. A teď dvačky, co to je? Jo, pití rajec. Ne, žádná. Sakra. No, to jsem to zvládal. Ty vole. Tak to jsou lagy, strašný. Tady to lítá. To jsem radši vypl, protože... Musel přeskočit. Jo, jsem první! Já jsem první! Co se stalo? Ale tady to je asi poslední let's play, jako, ne let's play, poslední video. Video tady z té mapy, protože jsou lagy strašný teda, no, to vidíte sami. Zbouráte jednu část a padá to celý a jsou lagy a to já nechci. A já chci, aby se lidi na to koukali, jo. Já jsem to jedno zbouráte a je to. Takže tady s tím videem se loučím. Takže čauky. Takže čauky.